Hezké odpoledne začíná pořád s vámi v Praze. Od mikrofonu zdraví Lenka Vahalová a také můj dnešní host Václav Marhol. Dobrý den. Ještě jednou dobrý den. Jerzy Košinský, kniha na barvené ptáče. Kdy jste ji četl poprvé, kdy jste se s ní setkal? Já ji četl ještě před Tobrukem, na co jsem úspěšně zapomněl, protože já ji myslel, nebo myslel jsem si, že jsem ji četl až po ale moje výkonná producentka Káča Špůrová mě nachytala a řekla, že když jsme v roce 2005 byli na oblídkách na Tobru v Tunisku a kymácli jsme se na velbloudech nějaký oáze, kde nám místní tvrdili, že jinak se nedostaneme, aby se ukázalo, že tam lze v pohodě dojet autem, tak ona mi tvrdí a já jí věřím, že já jsem v tu chvíli v sedle toho velblouda už o tom ptáčotě mluvil. Takže jsem to musel přečíst někdy v roce 2005 přibližně. A je pravda, že na barvené ptáče patří mezi 100 nejlepších knih ve světě? No, je pravda. To nevím, jestli mezi 100, nebo mezi 10, pardon, to byl vtip. <laughs> <laughs> ale jo, bývá to tak uváděno, přesně tak. Takže to je prostě zcela zásadní beletristické dílo 20. století, to je pravda. A proč je pro vás tak zásadní? No, protože se dotýká takových úplně zcela nejzásadnějších životních témat, které já neustále řeším jako už dlouhodobě a vlastně ta knížka ke mně takhle promluvila a myslím si, že to je i základ toho, proč ta knížka se stala bestsellerem, protože mnoho lidí pochopí. Já mám, řekněme, takový tři základní reakce na tu knihu a je to tak po třetinách, je to přibližně už tuhle tu letu chvíli asi od, tak odhadem od 120 lidí, že ta první třetina tu knihu prostě nedočte. Prostě odloží, někde zhruba na 35. stránce, kdy se tam jeden postava jménem Linář dopouští první krutosti. A říkám, tohle nechci. Já to prostě nechci, já o tom nechci přemýšlet, já to nechci číst, já to nechci vědět, já to nechci slyšet. Druhá třetina to sice dočte, ale vlastně jediný, co v ní zůstane, je takový ten vnější rám, ten vější, vnější, vnější, podoba, ta forma, jo? protože ta forma té knihy nebo toho příběhu je teda opravdu hodně krutá a hodně násilná. A vlastně nic jiného si z nevodnesou. Že teď... ta forma přeběh vlastně ten Jasně, obsah. Jasně, ta forma přeběh v obsah a teprve potom vlastně teda dochází na tu poslední třetinu, která Jí nezajímá ta forma, ale zajímá i ten obsah. Jo. Já teď vůbec někoho nemoralizuju, protože i za sebe říkám, že kdybych já tuhle knížku přečetl ve 20. nebo v 18., tak bych ji vůbec nedokázal pochopit. Jo. Tím, jak jsem vlastně poprvé četl teda v těch 45. a teď je mi 57., no, tak jako to vedu nějakým způsobem, to beru úplně jinak. No, jako chápu to v těch souvislostech, jako dochází mi to. Je to těžká věc, to 100%. Kolikrát jste ji četl? No, to nevím, ale podle mě tak minimálně patnáctkrát. Určitě. A mohl byste prozradit, jak vznikal potom ten scénář, že si otevřete knihu a začnete Na... už rovnou do počítače psát? Na to existuje spousta různých metod. A jednu, jednu říkal je, strašně slavný francouzský scénárista, že když děláte adaptaci literární předlohy, tak si několikrát přečtěte, potom ji zaklapněte a potom ji vyhoďte z okna a pište jenom to, co si pamatujete. Jo? A vlastně takýmhle způsobem to vlastně trošku i fungovalo. Jo? Že já jsem teda tu knížku z okna nevyhodil, mám ji v knihovně, ale je pravda, že já jsem si vypsal, nebo já jsem respektive úplně poprvé v životě psal úplně klasickým postupem, že jsem si nejdřív vytvořil jakousi kostru, jako námět, potom synopsy, potom jsem opravdu napsal tu filmovou povídku, nějakých 45 stránek a teprve potom, vlastně po tři čtvrtě roce literární přípravy začal psát první verzi scénáře, aby nakonec těch verzí bylo teda 17, než jsem byl úplně spokojen. A měl jsem ku pomoci osm dramaturgů, pět Čechů a tři Američany, a bez nich by to taky nešlo, protože tam je problém, že vy tu verzi od verze se vlastně v tom neustále čím dál tím víc ztrácíte. Tam už potom nevíte, co jste vlastně změnila a nezměnila, jestli to barevně vyznačíte. Takže člověk potřebuje mít tu reakci toho v okolí, aby věděli, jestli v opravdu jako to někam poslu nebo naopak, jestli to úplně nepodělal. Teď pro posluchače, kteří třeba tu knihu nečetli, knihu mm. na barvené táče, mohl byste prozradit, o čem to je? Do jaké doby je zasazena? Je to zasazeno do období druhé světové války, ale není to válečný film. Jo. To docela vždycky rád jako zdůraznuju. A hlavní role je židovský kluk, a zase rád zdůraznuju, že to není o holokaustu. Jo. Protože, jakmile řeknete válka, no tak je to váleční a když je tam prostě rovný židovský kluk, tak tam musí být o holokaustu. Ten příběh se odehrává za války, ten kluk je opravdu židovského původu a je to o tom, jak na začátku války ho rodiče ukryjí někam na východ. Tam se to nespecifikuje v té knížce. Někam na východ k nějaké pestonce tetišce, aby ho zachránili. A ta, ten kluk tam žije a absolutně netuší, že nějaká válka ztratí kontakt s těmi rodiči, stýská se mu a jednoho večera prostě ta tetička umře. A ten kluk chce nechce se prostě musí vydat na cestu. Jde domů a absolutně netuší, kde to je. Absolutně neví, co se děje, netuší, kde to je to je jakoby to uvození toho příběhu a ten problém je v tom, že to je sefarský žid, to znamená, je to jižní typ, není to aškenářský žid, takže je úplně tmavý. Oni mu tam nadávají buď do židu nebo do cikánu. A ty lidi se ho bojí strašně, protože všichni ty ostatní lidi jsou modrovoký a blondětý a on tam nezapadá do toho. A jak jsou pověrčiví, tak si myslí, že ten kluk je opravdu, jako opravdu třeba upír, jo? že se tam jako stělesnil. Mm, mm. Takže z něj mají strach a strach vede k agresivitě. Agresivita vede k násilí a násilí vede k krutosti. Takže ten kluk prostě začne bojovat doslova do písmené o životu. O tom to taky není. Ta knížka je opravdu strašně složitá, má mnoho různých úrovní. Je to spíš o souboji dobra a zla v tom malém dítěti, jako, jo, v tom vykloubeném světě, který je teda opravdu plný fakt jako celá dost, jako dost strašlivých věcí. Václav, v jaké jste teďka fázi? Já jsem četla, že to má sedm fází natáčení. Jste v závěru, jste ve finále? Jsme v podstatě přesně v polovině. Protože... Jste v polovině? Hmm, jsme v polovině. Takhle no. <laughs> dneska se třeba některé filmy točí za 18 dnů. Já, to tak začíná být bohužel faktem a pravdou. My máme odhadem asi 120 natáčecích dnů. Hmm. Točíme chronologicky, točíme v těch sedmi fázích a to je ze dvou důvodů. Za prvé, aby se mi střídali roční v období a za druhé, aby mi ten kluk, ten hlavní herec, který se jmenuje Peťa Kotláre z Českého Krumlova, tak aby mi přirozeně rostl, aby se mi přirozeně před tou kamerou měnil. Já to prostě nechci dělat jinak, než aby to opravdu sedělo a bylo to správně. Takže máme za sebou tři fáze, ale ty tři fáze na počet natáčecích dnů je teda polovina. Teď budeme pokračovat v listopadu tři týdny, potom příští rok v únoru, potom v dubnu, potom celý červen, to budeme točit 14 dnů v Polsku, 14 dnů v Čechách a nakonec v červenci příštího roku konečně teda skončíme někde v západních Čechách. A odhad, kdy bude premiéra? Za dva roky, přesně. Přesně za dva roky. To září, říjen 2019. No. 11 let mého života se to jmenuje. Podtitul, nabarvené ptáče, 11 Václava Marvoulu. Já bych tam měl radši nějaký podtitul, který by byl k tomu filmu. Každopádně mě zajímá, jak to bude s distribucí. Já teda úplně upřímně řeknu asi takhle, že ta knížka je světovým bestsellerem a má odhadem jako 100 milionů výtisků, jo, což je teda neuvěřitelně obrovský číslo. Ale všech, a pro vás závazek vlastně? No pro to mě to teda... Dobré nejenom závazek, ale strašlivá zodpovědnost s určitým čtenářům. Jo. To je to, je s čeho jsem se na začátku v podstatě jako docela dost hroutil a jako neustále to na mě dolíhá, protože samozřejmě si to spousta lidí bude chtít s tou knížkou srovnat a ta zodpovědnost je šílená. Ale co chci říct je to, že tady v Čechách to vyšlo prostě v absol absolutně minimálním nákladu. Jo. Tady vlastně tu knížku nikdo moc nezná a je to pro český trh moc složitá věc a vydalo to na nakladatelství Argo. Takže teď vám tak chytře odpovídám na otázku, že ten film není primárně určený pro český trh. Posloucháte pořád s vámi v Praze, se mnou ve studiu stále Václav Marhol a teď Václave by mě zajímalo obsazení filmu Na barvené ptáče, protože to je mezinárodní. Hmm. Kromě toho, že tady hlavní dětskou roli hraje Petr Kotlár nebo Peťa Kotlár, tak jsem se dočetla, že by tam měl být i Harvey Keitel. Hmm, to by měl, no. S chlopností právě ve chvíli, kdy vedeme tento rozhovor, tak se finalizují podmínky. A já jsem vždycky říkal, když byla ta první tisková zpráva, že teda ze strany Harryho Kajtla byla podepsána tzv. letter of intent, což je takový, řekněme, první krok k tomu, abyste to herce vůbec získala a on s váma vážně počítal tak si říkám, letter of intent ještě není takzvaný uh, jako memo deal, jo. to je prostě jenom příslep, ale takže já ještě stále nemůžu stoprocentně v tuhle chvíli potvrdit, jako, že to tak skutečně bude, mm -hmm. protože, a nebudu tady zasvěcovat vás ani posluchače, protože bych vás možná unudil, jako je to prostě strašně moc, co se musí řešit a není to jenom otázka honoráře a termínu, ale tam je strašná spousta různých jakoby zvláštností, detailů, které se musí věřit. Dešit. Ale každopádně já doufám, že to, že to klapne. A když to neklapne, no tak to prostě neklapne. Jako na nabarvené ptáče úplně upřímně jako nestojí na Harvey Keitlovi. Jako opravdu ne. Na kom stojí? Na tom scénáři. Na tom to stojí, hmm. na tom příběhu. Jako, Tohle to není o tom, že vy máte špatný scénář a špatný film a jeden dobrý herec vám to zachrání. Takhle to není. Jako, jo. Ten scénář to je, jak když stavíte barák, ten základ, to, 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 to je prostě, tam to jsou ty výkopové práce, na kterých to potom postavíte. A, a herci a štáb a všechno, to už jsou stěny střecha jako komín, ale ten základ musí být pevný, stabilní a kvalitní. Na tom to stojí. Na tom stojí. Film, jako. A zajímavostí je, že jste vymysleli speciální jazyk no, pro těch devět minut. Takhle já Co ho nevymyslel. Já ho nevymyslel. Bylo to tak, že vlastně Kosinský v té knížce v proslovu píše, že příběh se odehrává někde ve východní Evropě, kde a že tam lidi mluví podivným nářečem. A teď, když tu knížku čtete, tak z různých indicí nějak z toho vyvodíte, že je to asi, asi někde to pomezí Polska a Ukrajiny. Ale když o tom začnete přemýšlet, no tak samozřejmě jako Poláci přeci nemluví podivným nářečem. Polština je jazyk 40 milionů lidí a ukrajinština dalších desítek milionů lidí, no tak to nemůže být polsky nebo ukrajinsky. Takže já jsem začala přemýšlet o tom, jak teda ty lidi mluvili, co to je teda podivný nářečí. Jakoby v tomto pásmu našel jsem potom dva slovanský kmeny, který s už neexistují, Stalin je vyvraždil. A takže tam ta cesta taky jakoby nevedla, tam se dochovalo strašně málo po těch lidech. A nakonec jsem si sedl ke Google a napadlo mě z čista jasná, tam zadal heslo slovanské esperanto. A přitedy div se, to fakt jako existuje, opravdu to na mě vyskočilo a zjistil jsem, že jedním z otců slovanského esperanta, kterému se oficiálně říká novoslovanština, tak je docent Votěch Merunka, který je, jinak je ajťák. Jo. Uhum, takže jste se a, s ním spojila. Jasně, A já jsem prostě na něj jsem dal spojení. Setkali jsme uhum. se a vlastně e, Vojtěch která přepisuje všechny ty dialogy do té novoslovanštiny. Mohl byste třeba říct nějaké slovo nebo větu v tomhle jazyce? No já, jedna jedna je, si? je, že třeba tam je scéna, kdy kluk je umlinářsky a ona mu dává čepici a říká mu, jakoby v češtině, jako nebo v češtině titulek, jako zkusí, zkusí tu čepici, zkusí. A v novoslovanštině průbuju nosit. Mhm. Mm Proбую ji nosit. Tak možná bychom skoro rozuměli. Já si myslím, že ano, protože ta vlastně ta novoslovanská Esperanto vychází z těch, teď tady já se omlouvám Vojtěchovi, protože on, on, je na to expert, ale jak jsem pochopil, tak opravdu by to bylo srozumitelné ve významu určitě, protože to vychází z těch základních slovanských kořenů, které jsou vlastně společný pro všechny ty slovanské národy nebo slovanské jazyky, takže si myslím, že jo. Ale i tak to bude titulkovaný. Šude to bude titul. Václavé, čas bohužel už je neúprosný. Ano. Za mě můžu říct, že se na film na barvené ptáče moc těším. A znovu tedy připomenu, pokud už počítám, tak 2.19. Um, konec září, začátek října. Uvidíme, jaká bude konkurence, proti čemu se to nasadí. A... Ale premiéra bude v Česku asi ne? No takhle, ještě teda, já vím, že ještě přetékáme, jak říká David vára do basketbalu, ale máte tři druhy premiér. Máte světovou, je nejdůležitější, mezinárodní mm -hmm. a domácí. A ve chvíli, kdy vy film uvedete jako v domácí premiéře jako poprvý, mm -hmm. tak zároveň už máte světovou i mezinárodní. Takže já bych docela rád jako postupoval, že bych rád udělal někdy světovou premiéru. Já vám držím palce, Václav. Děkuju, děkuju. Moc děkuju. Mým dnešním hostem Václav Marhol. Děkuju.